Pražská mincovna uvádí mimořádnou ražbu Konstantin a Metoděj. Příchod Konstantina a Metoděje, kteří stáli u počátku naší kultury a našeho písemnictví, byla v našich dějinách událost tak mimořádná, že její 11.50. výročí oslavuje Pražská mincovna speciální ražbou. Lícní strana medaile představuje soluňské bratry Konstantina a Metoděje, kteří byli vysláni na Velkou Moravu roku 863. Mezi bratry najdeme pravoslavný kříž. Učenci hledí do knihy, na níž jsou letopočty, připomínající dobu, jež uplynula od jejich misí. Zadní stranu knihy pokrývají litery hlaholice, písma, jež dali věrozvěsti slovanskému lidu. Svatozáře za jejich hlavami dokládají jejich pozdější svatořečení. Opis ve stuze připomíná celou událost. Na konci stuhy je umístěn podpis autorky Lenky Nebeské. Rubovou stranu vyplňuje kompozice heraldických zvířat z českého státního znaku umístěná na kříži. Stuha uprostřed dokládá, že věrozvěsti přišly na moravský Velehrad. Ve spodní části se pak nachází zeměpisné označení Česká republika. Medaile ve zlatém provedení je půluncová, stříbrná váží rovnou trojskou unci. Vyraženo bylo pouhých 11 kusů ve dvou zlatých provedeních a po 115 ve třech stříbrných variantách.